Ale je to s bublinama, ty. To už je krutý, jako to. Jako s kolou by to šlo. Red Label. S čímkoliv. Kromě Black Labelu. Je urážka. To jsi otravnej kameraman, ty. Já to nesnáším. Nebezpečný argument. Mě točí. Brutál. Takže zapálíme. A kdo to sfoukne? Tak tohle to projde. Krajte. Něčím. Počkej. Já doufám, že to nejde. Vydlej fotku. To nafoď. Hlavně tu bludrovou spálenou hnávku. To nepálí. Už to... Ty jsi to zrušil. Zapni to zase. Normálně Jedi udělal takhle, ono to haslo. Tady je taky plastový. Já jsem si to měl Kyle Sejra. Jak starý Sejra. Byl to Sejra? Hlavně odkaď Sejra. Krády ti bude nožit. Nemáme nějaký mytlik. Kraj se s tím výborně. Kterým jsem musel spálit, aby Chceš učit můj základ? Prostě ten ještě kratší, ne? No. Aby to nemělo taky Mě tam zabořivají ty prsty. Jestli si tak ten nápis, tak na to. Jo. A pak ho přilepíme na dveře. Od dortu ještě. Přilepeno vždy, jo. Potom taky. Nápisy nebo tohle. Máš jest, vypadáš výdě. Ten dort je takový, že se to rozpadá, víš? Tak jo, tak za chvíli, jo. To je registrovaná. Jen koukej jíst, vypadáš výdě. Já vím, celý věky. A baba, jediný popis. Mě doma špatně krmě. Hele, to Takým nezůstane jsem. taky jednou přes vysílačku slyším, jak je... Měli tu být. Že chodí, sám sobě škodí. Už jenom my dva? To právě, že je Chceš mátovou? Chceš mátovou nebo chceš čokoládovým čudlajkem? No, to je to. Ježišmarja, proč mám takový kus, já to nestím. Mátový čudlík. No, dobré. No, to je když Je to určitě... Aha, to maličké bylo. Na ten krásnou vypohodlí ozbrojenosti. Počkej, momentálně mají půl useless eyes. Že? Moje půl useless eyes, když jsem viděl tak nějak jako to poloviční odhalení. Takže, děkuji všem, co se účastní. Já mu nemám... dobrý. U vás. Obří. Já dávám načatý. Takže, Dobrý. já bych vám všem popřál, protože jste tady byli u začátku tak úžasného historického okamžiku založení Ateliéru Imago, který brzo prolomí svět a vyhraje nejednoho Oscara Pulitzerovkou za to, může vyhrát, ale bude to titul, který se budou učit děti v základních školách za 30 let. Takže na zdraví neutrální Imago. Hodně rád. Hlavně z toho musí stoupat ten dým, aby bylo jasný, že tam kouzí. Jo, to je vodo. Super, ne? Když mi to potěším. Kazím.